Tisková konference Volodymyra Zelenského se okamžitě stala událostí, která otřásla nejen Ukrajinou, ale i celým Západem. Zatímco v minulosti působil ukrajinský prezident na veřejnosti jako neochvějný symbol odporu, jeho projevy oplývaly energií, silnou symbolikou a neustálými sliby o konečném vítězství. Tentokrát ale bylo všechno jinak. Atmosféra v sále byla neobyčejně napjatá. Kamery detailně zachycovaly každý jeho pohyb a v očích přítomných se zračilo očekávání. Hned první slova Zelenského naznačila, že se jedná o historický moment. Prezident Ukrajiny totiž otevřeně přiznal, že jeho armáda už nemá dostatek sil k tomu, aby dokázala zásadně změnit průběh války. Bylo to přiznání, které rezonovalo s chladnou realitou a působilo jako ledová sprcha pro domácí obyvatelstvo i pro zahraniční spojence. Prezident tím nepřímo potvrdil to, co se už delší dobu šuškalo v kuloárech. Navzdory obrovským lidským obětem, miliardám dolarů vojenské a finanční pomoci ze zahraničí a nekonečným dodávkám zbraní se situace na frontě nevyvíjí podle plánů Kyjeva. Ukrajina dnes nemá sílu dobít zpět svá území pouze vojenskými prostředky. Zaznělo z úst Zelenského klidným, avšak neobvykle unaveným hlasem, který postrádal svou obvyklou jiskru. Následně se prezident pokusil zmírnit dopad svých slov a dodal, že podle něj podobným problémům čelí i Rusko. Bylo zřejmé, že se snaží alespoň částečně zmírnit pocit porážky. Veřejnost i média si však především všimli prvního sdělení. Z jeho slov bylo cítit jistou rezignaci. Pro muže, který se na začátku války stal globálním symbolem nezlomného odporu a bojovnosti, je to zásadní zlom v jeho image. Obraz silného a odhodlaného vůdce, který inspiroval celou zemi, se začíná nenávratně měnit. V očích mnoha lidí už Zelenský nevypadá jako vítěz, ale spíše jako politik, který postupně ztrácí víru ve vojenské řešení konfliktu. Situace na frontě, jak Zelenský naznačil, je skutečně neutěšená. Největší obavy vzbuzuje situace v okolí města Pokrovsk. Tato lokalita má klíčový strategický význam, protože slouží jako důležité logistické centrum pro ukrajinskou armádu. Proudí skrze něj zásoby, zbraně i posily. Pokud by Pokrovsk padl, hrozilo by, že velká část ukrajinských jednotek se ocitne v obklíčení. Prezident navíc šokoval, když prozradil, že Rusko v této oblasti soustředilo až 100 000 vojáků. Tak masivní koncentrace sil jasně naznačuje, že se Moskva připravuje na mohutný útok. Přestože Zelenský před nadcházející ofenzívou varoval, jeho slova nepůsobila bojovně, ale spíše jako naléhavá výstraha člověka, který si až příliš dobře uvědomuje, jak rychle se stenčují možnosti obrany. Zatímco ukrajinský prezident působí nejistě, na opačné straně se ruské vedení chová zcela opačně, sebevědomně. Prezident Vladimír Putin opakovaně vystupuje s klidem a zdůrazňuje, že Rusko usiluje o stabilní a spravedlivý mír, avšak pouze za podmínek, které zajistí bezpečnost jeho země. Potřebujeme mír na pevných základech, ne krátkou pauzu před další válkou, pronesl nedávno. Jeho slova jsou sice chladná, ale plná naprosté jistoty. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov několikrát zopakoval, že takzvaná speciální vojenská operace pokračuje přesně podle plánu. Naše cíle budou naplněny bez ohledu na okolnosti, prohlásil. Ačkoliv Moskva stále deklaruje ochotu k diplomacii, Peskov jasně dodal, že Rusko nikdy nepřijme kompromisy, které by ohrozily jeho bezpečnostní zájmy. Podobný pevný tón drží i ministr zahraničí Sergej Lavrov. Ten neustále tvrdí, že Kyjev je do války tlačen samotným Západem, a to především Spojenými státy. Bez podpory Spojených států a jejich spojenců by tento konflikt už dávno skončil, zaznělo z jeho úst. V jeho slovech je cítit jasná obžaloba, že Ukrajina bojuje ne z vlastní vůle, ale spíše z vůle cizí.
Když srovnáme tato slova zaznívající z Moskvy s nejnovějším projevem Zelenského, vidíme obrovský kontrast. Na jedné straně vystupují ruští představitelé jednotně, jejich sdělení jsou jasná, sebevědomá a působí dojmem pevně stanoveného plánu. Na druhé straně stojí ukrajinský prezident, jehož vyjádření jsou plná rozporů. Jednou mluví o odhodlání, podruhé přiznává, že vojáci nestačí. Tento komunikační chaos oslabuje jeho autoritu a vytváří dojem, že Ukrajina ztrácí směr a strategii. Zelensky navíc začal hovořit o možnosti diplomatického řešení, což působí spíš jako přiznání slabosti, protože ještě nedávno rozhovory striktně odmítal. Jeho slova tak působí jako zoufalý ústup, nikoli jako strategický posun. Tato situace se odráží i na vnitropolitické scéně. Uvnitř Ukrajiny roste únava a nespokojenost. Po více než 2 letech války jsou lidé vyčerpaní, ekonomika krvácí a popularita prezidenta postupně klesá. To, co na začátku vypadalo jako nezlomná národní jednota, se začíná pomalu rozpadat. Situaci neusnadňuje ani mezinárodní podpora, která sice stále existuje, ale zároveň čelí vlastním problémům. V Evropě rostou náklady na energie, v USA se blíží volby a téma pomoci Ukrajině se stává spíše politickou zátěží. Stále častěji se objevují hlasy volající po hledání cesty k ukončení konfliktu, než aby se posílaly další peníze a zbraně do války, která se zdá nekonečná. To vše vytváří obraz prezidenta, který se ocitl ve slepé uličce. Na frontě se nedaří, doma sílí tlak a ze zahraničí hrozí úbytek podpory. Z původního symbolu odporu se Zelensky mění v politika, který zoufale hledá cestu, jak z krize vyváznout, aniž by přišel o všechen vliv. Naopak, Moskva působí klidně a trpělivě. Putin už ani nemusí přímo reagovat na Zelenského projevy. Může jen sledovat, jak se Kyjev zmítá ve vnitřních i vnějších problémech, zatímco čas pracuje v jeho prospěch. Kreml stále opakuje jediné, jednoduché a jasné sdělení. Naše cíle budou splněny. Tato krátká věta má dnes paradoxně mnohem větší váhu než všechny dlouhé a složité proslovy ukrajinského prezidenta. Co bude dál? Najde Ukrajina cestu, jak zastavit tento propad a udržet si podporu Západu? Nebo se bude muset smířit s tím, že válka skončí jinak, než Zelensky původně sliboval? Jedno je jisté. Současná situace odhaluje hlubokou krizi, kterou už nelze zakrýt. Svět dnes vidí 2 protiklady. Na jedné straně prezidenta, který veřejně přiznává slabost, a na druhé straně vůdce, který trpělivě čeká a sebevědomně mluví o splnění všech svých cílů. Tento kontrast je sám o sobě obrazem toho, kam se konflikt posunul. Ať už se další měsíce vyvinou jakkoliv, jedno je jisté. Tato válka se blíží k rozhodujícímu bodu. A slova naše cíle budou splněny dnes zní silněji než kdy dřív.